Tak napíš, kolik na jedině? To je na jedině moc, kolik? Takže jedeme na pohodu, na krásu, je to rozdělené zase na dvě etapy.
že na prvním místě se umístila Alžběta Hvízdová. Máme Alžbětu Hvízdovou, je tady, nastoupíme. Toto je cena pro vítěze. Alžběto, gratuluju. Na druhé místě se umístila Viola Houšková. Výborně, Viola Houšková. Viola Houšková se uspívá. Drobné ceny. Gratuluju. Na třetím místě se umístila Karolina Pětnicová. Kájo, ale bych tě nepoznal, jak jsi pěkně ostříhaná. Drobné ceny. Ano, udělám. Tady vedle třetího místa. To je. Na pátém místě Melanie Miklová. Melanie, gratuluju. Na šestém místě Klára Ničáková. Kde máme Kláru? Výborně. Kláro, hned si to namotejte na ruku, gratuluju. Sedmé místo Beata Bradová. Gratuluju. Na ruku, hned. Kategorie děvčat. Potom udělat. Ano, na prvním místě v kategorii chlapci se umístil Lukáš Halavica. Dneskáme, ne, chlapci. Pro vítěze potlesk. Gratuluju. Na druhém místě Adam Válek. Ten tady není, je tady Adam Válek. Gratuluju. Na třetím místě Štefan Bíler. Gratulace. Na čtvrtém místě David Karva. Gratuluju. Na dalším místě Marek Breda, páté místo. Není tu. A Matyáš Bíler na šestém místě. Gratuluju. Potlesk pro kategorie muži. Takže muži, zpozorněte, vítězem cyklistické zručné jízdy se stává Jiříček Bohumil. Jo, máme ho tu? Nic vyššího nemohli. Gratulace. Usměv, ať si ho podepíše, a podepíš si ho. To je tvůj. Výborně. Na druhém místě je to zahraniční návštěvník Martin Černošek. Je to tady. Martine, pojď. Na druhém místě, ano. Taky si to podepíš. Dostal za to nářadí. A na třetím místě je Kučera Ondřej. Ondřej!
Ondra překvapil, Ondro, taky si ho podepíš. Kolik lidí mladí nastupují? Mladá generace nastupuje, to je správně. Na čtvrtém místě Michal Daďa. Nejlepší čas, ale tak to šlo šulivé. Časem to nadehnal. Na pátém místě Kuba Navrátil. Máme ho tu někde? Kuba! Na pátém místě Kuba Navrátil. Šesté místo. Jirka Zatloukal. Radek. Výborně. Osmé místo obsadil David Charvát. Na dalším místě je Tomáš Chytil. Všichni dostanou. Na dalším místě je Jirka Navrátil opět ze zahraničí. A chybí nám tady už jenom Radek Houška. Umístil se, on si myslel, že se neumístil vůbec nikde, ale umístil se. Čekal to opravdu.